Vy ste vtedy hovorili, že to bolo také dosť dramatické s tým oznámením diagnózy. Ja som vlastne bol na infekčním oddelení, musel, čiže som dělal v restauraci, kolega měl infekční chorobu, takže jsem tam vysel jako zaměstnavatel, to musí všichni na testy. A doktor, když jsem s ním řešil jako zdravotní stav svůj, jak se cítím, tak mu říkám, že v pohodě, akorát, že mám bolo za ušima, které nevím, co jsou, to mi říkám, že jsou lymfatický uzliny, že to může být projekt mononukleózy. Mu říkám, no, že jsem měl horečku a on kolik, a říkám, no skoro 40, že už je to jako díl. A on, aha, říkám, no a oni měli partner, ale a teď se na mě tak půjde, říká, a vy jste homosexuál, říkám, no, tak na to konto mi nabídnul HIV, což mě v tu chvíli jako rozesmál, jste se zasmál, jsem si jako ironický, říkám, já jsem měl tady toho partnera, jako, který jsem miloval, jako měl nepotřebu HIV testy, no a pak říkám, no, tak mi udělejte, no, když chcete, no. Jsem tam podepsal, že souhlasím s testem, vlastně mi volali po čtyřech, než tam musím okamžitě prostě přijet hned, tak jsem všeho nechal, vlastně tam, vlastně, už tam nebylo domů, tam byla starší doktorka, já říkám, schválně to starší, asi protože ten doktor byl mladý, takže asi měl to jiný pohled. Kdyby tam byla ona, taky třeba na té scéně nedělala, kdyby, jak jsem dneska na tom jako, jak jsem dopad, jo. Ona ale byl mladý, tak byl takový, jako, že zkoumal si, vnímal se prostě, tak mi to nabídnul. Doktorka tam přišla evidentně, dneska, jako, já když to, dneska, když mi se mě zdá, prostě, když jsem to neřešil, jo, tak já jsem se pak na rokrát zroutil. Tam že tě odpadl, hej? Já jsem na ní koukal, jenom jsem si dělal, mě takhle sucho do úst, pak jsem jenom, pak nevím. Pak jsem zbudila štítí, v té ordinaci a začal jsem tam křičet a brečet, to bylo takový dost jako nepříjemný, že jsem vůbec nevěděl, co mám dělat, že jsem to fakt nečekal. Až dneska si uvědomuji, co se mi stalo, jako tam bylo fakt 40 lidí, takhle velká čekárna, a mě takhle na mě ukázala, že vy jste jedmar, vy umřete. Jo. Já jsem ani v tu chvíli nevěděl, že mě nakazil ten partner, jo. V tu chvíli prostě nepřemýšlíte, jsem nechtěl na mě řešit. A pak jsem vlastně postupně potkával ty lidi, kteří jsem chodili po mně, když to nějak jako úplně náhodou došlo, no a když už to byl vlastně pátý, co jsem chodil po mně, šel na testy a byl taky pozitivní, tak nám to došlo všem. Abyste potom si to s ním nějak vydiskutovávali? Vůbec, já jsem si to říkal, že by neviděl, já jsem to, jak říkám, já jsem až po roce a půl, když jsem začal dělat mě světla, tak jsem se seznámil s právníkem, který mi nabídl, že to můžeme řešit, jo, už to byla dlouhá doba, tak jsem ty lidi obvolal, nikdo nepůjde, jak jsou já, jo, dneska, jo, půjdu, a už je to promlčený, ale tenkrát nikdo jako nepůjde se mnou, že to musíte na policii dokázat to, vykazovat nějaké vaše konverzace osobní, intimní, co jste spolu dělali a nedělali, ty policajti na to koukají, jo, bohužel se to neřešilo, asi to nikdy řešit nebude a užímný dny, no, tak nevím, jak to dopadne. A aké sú reakcie okolia teraz, lebo vy ste sa s tým už v podstate zmierili, netajte sa tým a ako to vnímajú ľudia, ktorých teraz stretnete, alebo... Mne je i dokument natočený, půlhodinovej krátky, o tom, jak vlastne žiju, jak vypadá môj každodenní prostě den, to jsou tam vlastně to, jak přednáším, jak vystupu na nějaké konferenci a tak dále. Kvůli to vnímá dobře, když to mě nikdo neví, seznámí se se mnou, jako vím, že se s tím člověkem nechci kamarádi, že tam to má mít jako jiný účel, myslím nějak jako citovější, že to má být třeba partner, tak mu to řeknu hned, jo. Já myslím okolí třeba lidi, to tady do poslední chvíle, myslí si, že se jako nikoho nechají zamilovat a pak to řeknou, že už mají jako... Co říct? Chycenýho. Já mě to přišlo dost sobecký tady to, že tady to neudělám a vždycky to řeknu jako dopředu s tím, že by se přešlo však jako zbytečnému zklamání, jo, takový, to prostě si myslím lepší. Na druhou stranu musím, že poslední dobou trošku přiznat, že už to někdy unavuje to vysvětlování a obhajování. Jasně. Jo, někdy už je to takový, prostě řeknu, hele, já jsem takový a takový a jestli prostě máš s tím nějaký problém, tak si nemám co říct a jestli o tom chceš bavit, tak můžeme mu budu dát. Na jedné straně je to férové, ale na druhé straně ako možno nedávate tomu potom šanci, protože keď někdo někoho má rád, tak víte, to v tomto roce prostě s něčím, nechci povedat měry, ale jako vyrovná jinak a povie, že tak... Mně se ještě nestalo, že by mě někdo úplně odmítl, stalo se mi právě, že mě třeba odmítl a pak se to mi zavolal, že se nad tím přemýšlel. Ale já už nejsem ten, co by se jako obhajoval do poslední chvíle, někde skoro jako lešel, jako prosím tě, bav se mnou, nebudu si z toho bát, prostě nechám toho člověka, vím, že ono má větší efekt, když toho člověka jako necháte, protože on nad tím přemýšlí a zjišťuje se to sám.